to nakopni, ne? No, sedni tam, my tě rozpočíme. Podle mě ty gumy. Máte brzy, je to zabržený? Já držím to, mám to zabržený. Tak pojď, ale nahoru, nahoru. Spojko! Máš kam spojko! Máš to zabržený. Už jdem. Už vyjedeš, ne? Tohle čím dál tím víc vyježdějí, ten poslední to má horší. Ale. Dobrý.